dnešním videu se podíváme na recenzi telefonu Nokia 6.1. Telefon recenzuji po delší době, kdy jsem ten telefon používal. Telefon jsem aktivně používal zhruba 3 měsíce. Tento telefon je celokovový, jde o unibody provedení, kdy tělo telefonu má 5,5 palce s Full HD rozlišením. Když se podíváme, tak brada i čelo telefonu spíš připomíná pixelácké telefony, tedy starší provedení displeje, než vydáme u současných telefonů, kdy je už rozlišení natáhlé. Srdcem telefonu je Snapdragon 630, 8 jádro, 3 GB RAM, 32 GB uloženého prostoru. Vzadu je foťák s rozlišením 16 megapixelů. Je zde pouze jedna čočka. Pak je tady dvojitý přisvětlovací LED blesk, čtečka otisku prstů, kde mám výhrady, protože je taková náladová. Někdy se jí nechce. Stačí, když máte trošku znečištěné ruce. A čtečka už, jak vidíte, prostě nereaguje. Takže toto je jedna ze slabin tohoto telefonu. Doufejme, že to u příštího telefonu, u modelu 6.2, který by se měl představit už co nevidět, doufejme, že to Nokia, respektive HMD Global u tohoto modelu opraví. Vpředu máme tady pak selfie kameru, která má 8 megapixelů. Tento telefon má teda svou slabinu, jak už jsem říkal, čtečku otisku prstů, ale co je jeho velké plus, tak je to systém. A to je kapitola sama o sobě. Protože takhle si představuju ideální telefon a doufám, že takhle budou vypadat i následující telefony od společnosti HMD Global, kdy se budou držet čistého systému, žádný bloatware, žádné nadstavby. Jinak ten telefon je klasická střední třída, výdrž na baterii nebo výdrž u tohoto telefonu je taková průměrná. Při středním používání denní výdrž, klasika. Jinak pro info ještě doplním, že baterie má kapacitu 3000 mAh, dobíjí se rychlým nabíjením skrze tento konektor USB typu C. Máme tady jeden monoreproduktor, vidíme, že tady máme vývod pro anténu a jeden z mnoha mikrofonů. Tady máme další mikrofon. To bude na kameře. Tady máme další mikrofon. Tady máme krásné logo Nokia. Vidíme, že telefon spadá do kategorie čistého systému Android, tedy program Android One. Zde, jak už jsem v prvním pohledu chválil, chválíme výrobce za ponechání 3,5 mm jacku, kterého se na neštěstí zbavil Samsung u budoucího modelu Note 10. Zde vidíme další vývod pro anténu. Telefon obsahuje NFCčko nebo NFC cívku, to znamená, že s ním lze platit pomocí bezkontaktního placení v obchodech a podobně. Prostě klasika, střední třída, nic extra, čistý systém, odladěný. Místama jsem měl problém, někdy jsem měl pocit, že ten telefon občas zasekne nebo má zpomalenější reakce, ale jinak tomu telefonu nemám co vytknout. Po 3měsíčním používání jsem spokojený, ještě se můžeme podívat na fotoaparát. Fotky dělá průměrné, za denního světla ucházející, respektive lepší průměr, za zhoršeného světla telefon má silné zašumění. Myslím si, že telefon, nebo co se týče fotoaparátu, tak ani to, že se zde chlubí logem Zeiss, tomu moc nepomáhá.
Telefon se aktuálně prodává za nějakých 6 tisíc, takže myslím si, že za tu cenu je to pro ty, kdo nechcou za telefon utratit ranec peněz. Myslím si, že je to dobrá koupě. To by byla recenze na Nokia 6.1. Více informací na www.lukas2.eu. Dobrý den, přeji. Na Příkopě. Masarykova třída, Penny Market. Autobusové nádraží. Palachova. Zdravíčko, pane šofér. Zdravíčko. Příští zastávka Jarošová. Zastávka na znamení. Jarošová. Zastávka na znamení. Příští zastávka. Domov pro seniory Kojetice. Domov pro seniory Kojetice. Příští zastávka. Dobrý den, přeji. Palisády. Thank you.
Benešova. Zastávka na Znamení. Příští zastávka Domov pro seniory Kojetice. Domov pro seniory Kojetice. Příští zastávka Palisády. Domov pro seniory Kojetice. Dobrý den přeji. Neuvěřitelný, co to s námi dělá? Vyhýčák vyhrál nebo co? Palisády. Příští zastávka u synagogy. Palisády. Příští Zdravíčko. Dobrý den přeji. Palisády. Ještě
Děkuji. Nemohli byste trošku slušně. Vezete lidi, ne to by. Příští zastávka. Poliklinika. Je, dobrý den. Zdravíčko. Ty vole, co je zima. Příští zastávka Gorkého. Pane řidiči, vy jedete jako blázen. Co to s námi děláte? Je, dobrý den. Dobrý den. Gorkého. Bože, jste jako blázen. Co to s námi děláte? Gorkého. Příští zastávka Pod Hájem. Zastávka na Znamení. Zdravíčko, pane šofér. Gorkého. Příští zastávka Pod Hájem. Zastávka na Znamení. Bože, bože.
Nazdárek. Zastávka na znamení. Příští zastávka, střední odborná škola Komenská. Střední odborná škola Komenského. Příští zastávka Pilova. Zastávka na znamení. Pilova. Zastávka na znamení. Příští zastávka Komárovská.
Komárovská. Příští zastávka Třebešovská. Příští zastávka ve Šlípku. Konečná zastávka. Prosíme, vystupte.